Kolik procent lidí trpí nějakou závislostí v Česku? Statistiky uvádí kolem 10%. Jaká je vaše závislost? Myslím si, že jsem dost nezávislý člověk a žádnou nemám. Prevence závislosti. Pozitivní stereotypy. Jaký je problém českého zdravotnictví v jedné větě? Komplikované vztahy s pojišťovnami. Kdybyste si musel vybrat, kterou závislostí byste měl trpět, která by to byla? Nechtěl bych žádnou závislost, protože závislost je nesvoboda. Pijí více muži nebo ženy? Muži. Co vás pacienti za léta praxe naučili? Um, asi být lepším člověkem. Co vás naučil koronavirus? Uh, období uh, zastavení se přemýšlení o životě a víc myslím na zdraví. Má závislost i nějakou pozitivní stránku? Jakou? Myslím si, že závislosti nemají žádné pozitivní stránky, ale můžou se využít jako impuls nebo výzva ke změnám. Jak se pozná dobrý psychiatr? Myslím si, že psychiatr dobrý by měl být nejenom dobrý odborník, ale kvalitní člověk, který umí navázat terapeutický vztah s klientem. Co byste vzkázal našemu premiérovi? Že je čas na změny. Kdybyste dostal od vlády 10 milionů korun, co byste s nimi udělal? Použil bych je na plánovanou výstavbu nové kliniky. Čím adiktolog odpočívá? Já prací, manuální prací, sportem a, a psem svým. Jaký jsou Češi pacienti? Myslím si, že se zlepšují v péči o své zdraví. Na co byste se zeptal ve mě? Jakou máte závislost? Na čokoládě.